tady výhled, říkáš. Ty tam vystrašila motýla. Kde seš? Tady seš. Ty seš mi schovaj za botu. Ty seš mi schovaj za botu. Jerrysku, ty ses nám zasek. Nekouká. Netě koukáme? Co? Netě koukáme? Ale ten vypadá, jak když kámoš hraje Assassin's Creed 4, jako Jerry, když sekavej. Thank you.